Takže je tady 5 stanů a dneska by měla přijet z Pardubic vybírací skupina, která zahájí bourání těchto stanů a následné odvezení do Srbska. Takže tady jsou kontejnery se sociálním zařízením, které vojáci využívali na sprchu a na toalety. A nicméně stahovat se to bude do 15. stanova tady má přesunout zpátky do Pardubic na svůj základ.